člověk od dřeva zakopával, víš? Úplně tak ne, no. S kuličkama, bez kuliček. Jak je libo. Michaelovi jsem ani nevolal. Děkuji. První jízda byla ke trojici z Česara zpátky a druhý den se jel do Pardubic z Budějického Polska. To byl zážitek, to by stačilo. Táborský chodil, otevíral Že jsi zvyklý furt něco držel. Pak chtěl stavit, že bych ti dal odbočovací pruh stavit. Bordel mi tam udělali. Zajímavé. Že budeš pomoct? Že nebudeš mít na házu. Ale ty děti, s kterými jsem měl, tak jo, ještě nechám, ale to je tak já ho budu obdívat. Ten to bylo. To vylilo, teď já jsem došel zjistit, víš, a řekl mi, že Kape to, já bych řekl, že to kape. Chlape, to trochu dobrý. Ano, dobrý. Máš to pod kontrolou. No, takzvanou, no. To máš pod kontrolou. Ta požiho voda, jestli by se byla hodila, možná trochu. U batohu, veď? Ne, to je ta pomerančová. Čupnou vodu. Ještě bude třetí. Takhle myslím, že bych sebral, jo? No, to už asi nerozlišíš. Možná něco tady káplo do toho kelímku. Jo, Takže jako slimáci. právě se nám na nich líbí. Když je to nedošlo v roce, tak trošku obscénosti si myslím, že je na místě. je to škoda, ale škoda. Je to vlastně oběť. Ano, hojnosti. Bylo nám dopřáno. Já jsem teď blázník, jo? Děkuju. Léčíš se takhle. Na zdraví. My si tady myslíme, že jsme páni tvorstva, přitom jen přicházíme pozdravit Horsta. S Báhečem se my červy. Poprvně velké tučný. Ať už si kdo chodí. Vylezli na Tak to příjemně hodně. ke Kučově a na druhou stranu tam jsme se o tom bavili s Houbovaným. To myslenecké porce. Každý jenom tak jako ochutnat, ale že si neměl ten odpor do houby toho červa, když jsi byl zoubovaný. Já teda. Červy, myslím, tam ty tesaříky, vole, jak jsme tam asi vysypali. Já fakt myslím, že To byly takovýhle, vole, červy. Houby jsme měli předtím. Ale díky tomu jsme jedli. A někdo by řekl, A na tom nemám a dost paliva. a ty bys si ne, To mě nezajímá. a ty bys si řekl, ježiš, to je dobře, já jdu s váma. Když už tam jde. Já do toho poprvé vůbec já jedu s váma do Mnichnova okamžitě, chci jeli gruleďáky. Víš, že by mi to přišlo takhle velký. Já doplně, že to dlouhý jak člověk chce. Podržím to prosím tě, já se jenom zapálím. Jsme jedno z nejjasnějších sluncí. Tam potom čtvrt jeden z nich. Kulaté lejno máte. A rano,
Rano. Jsme totiž jedno z nejjasnějších sluncí. My jsme kruh zapsáno. A rano, a rano, a rano. Takhle umíral mamut. Kruh kamarádů! Mamutů! Takhle umřel mamut. Neuvědomujete, jak snadně všude. Tak to vůbec nesouvisí. To určitě, ne, ale ten příměr je dokonalý. No, ta věc byla bílá, to Bílá, jo. Bílá. Červenou se dala požár. Na ta dnes byla bílá. To malý věci. Jakou máte baru? To je jedno, já se obleču cokoliv, třeba do bikiny. Já půjdu do žlutý. Ale když jsme se bavili o té trikolóře, jo, Tak vysplit tak prostě Kašpárek si, na Kašpárka byla to bílá. přece vesmír asi takhle náročná, ne? Ale tak nejde. To taky jako... Tak co nám k tomu řeknu, mistře Bláhič? Taky názor. Adamus